Ultimátní uvádí herní pořad pro všechny hráče. Dnes přišel do studia Zakrafat o Minecraftu Minecrafák. Zase jsme si pohráli s Legem a přinášíme další rozhovory. Far Cry 3 a Wonderbook. Replay právě začíná. Hrajte s námi. Vítejte u 28. dílu. Dneska to budeme mít zajímavého hosta. Přijde Minecrafták trochu pokrafat o Minecraftu. A když jsme tak u těch kostiček, dnešní recenze bude LEGO Batman 2. Kromě toho tu máme ještě dva rozhovory z E3, Wonderbook nebo Book of Spells a Far Cry 3. A 15. srpna začne v německém Kolíně jeden z největších herních svátků roku. Řeč je samozřejmě o Gamescomu, který bude letos skutečně monumentální. Řeči čísel to znamená přes 300 vystavovatelů z 31 zemí světa, kteří by měli obsadit takřka neuvěřitelných 140 000 metrů čtverečních podlahové plochy. V řeči značek se pak dočkáme nejen tradičních delegací, jako je EA, Ubisoft, Sony anebo Capcom, ale můžeme se těšit i na Valve a Blizzard. Dokonce se proslýchá, že svou premiéru by si zde mělo odbít i nové GTA, takže zůstaňte s námi a nezapomeňte ani na náš novinkový web Refresh.cz. Cologne is the place to be. Of Orcs and Men dá všem orkům šanci se pomstit za všechna ta příkoří, které na nich byla po dlouhá léta ve hrách páchána, jenom proto, že jsou velcí a zelení. Začněte brousit sekiry, v září je budete potřebovat. Endless Space připomíná své vydání novým trailerem. Je vesmír v téhle hře opravdu nekonečný? To sice netušíme, ale rozhodně je velký. Vážně velký. Vlastně byste nám nejspíš ani nevěřili. Hele, to začíná zavánět ručníky. Transformers Fall of Cybertron v novém traileru ukazuje zoufalý boj o Cybertron za pomocí obřího Autobota. Chudáci Autoboti, pořád jim nikdo neřekl, že prohrají, odletí na zem a tam budou hledat starožitné okuláry. Tak vyspělá rasa a nikdo z nich nemá v obýváku DVD přehrávač. První trailer na Total War Rome 2 je na světě. Filmové zpracování a zrada v každém záběru nám toho sice moc neřekli, ale to nevadí. Hlavní je totiž to, že příští rok bude moci některý z našich redaktorů konečně znovu zvolat ono slavné nainstaloval jsem, zapařil jsem a zvítězil jsem. Ave Ripley. V redakci Ripley příliš mnoho Minecraft pozitivních lidí nemáme. Třeba na mě je to vlastně velká piplačka, takové zdlouhavé. A navíc je to hrozně hnusné, že? Ježíš, teď jsem naštval lidí. Hele, víte co? My když nevíme, tak se zeptáme. Pozvali jsme do studia odborníka na krumpáč zlatého. Proto tu vedle mě sedí Minecrafták. Vítej v Ripley. Ahoj a díky za pozvání. My vlastně jsme si ti pozvali kvůli tomu, že tvůj YouTube channel má hodně velkou sledovanost. Třeba tohleto video, co běží zrovna za náma, to mělo 180 000 lidí. Jak ti vůbec napadlo jako dělat tyhleto videa? No, to je zajímavý příběh, protože já vlastně jsem se k Minecraftu samotnému dostal taky přes video na YouTube a když nějakou dobu jsem ho hrál, tak jsem si řekl, ale v Čechách, tyjo,
neznám moc lidí, kteří by Minecraft hráli, tak zkusím jako udělat nějaký video, dám ho na nějaký fora, takhle pošlou kámošům a třeba prostě se dostane Minecraft mezi víc lidí, takže jsem to udělal, udělal jsem to první video vlastně s cílem dostat Minecraft mezi co nejvíc Čechů a Slováků. No a co vlastně jako je obsahem těch videí, že to lidi takhle jako strašně zajímá? No hele, ty videa jsou vlastně takový můj příběh o tom, jak ani ne jak tu hru hraju, ale vlastně jak to prožívám, co se mi stane. Prostě každý den něco prostě v té hře si odehraju a ty lidi se na to dívají. Já si myslím, že spíš než ta hra je zajímá vlastně to, co já tam dělám, nebo to, co se mi stane, to, co bude příště, co postavím. Asi tak, no. Ahoj, zdraví vás Minecrafták. Co? Tady někdo šlape u dalšího? Tedy vlastně, tedy někde čokl hrabe. Jo. Kde seš? Tě slyším. No a co by se doporučil lidem za různý vylepšení do toho Minecraftu nebo mody? No, tak ono sám o sobě Minecraft vlastně, ačkoliv už jakoby vyšel jako ostrá verze už před nějakou dobou, tak pořád se ještě vyvíjí, pořád se do něj vlastně dodělávají různé vychytávky, nové věci a tohle. Takže sám o sobě je zajímavý a pořád jakoby je tam co novýho dělat, ale určitě existují i nějaký mody, jejich nepřeberné množství. Já si myslím, že pokud se o to někdo opravdu zajímá, chce si tu hru nějakým způsobem rozšířit, tak je nejlepší, když navštíví Minecraft fórum, což je vlastně takový, řekněme, téměř oficiální fórum, kde vždycky si může vylistovat ty nejlepší mody a najít si vlastně to, co by ho bavilo na tom. V srpnu má být verze 1.3, můžeš nám nějak trochu víc přiblížit? Je to tak, 1. srpna má být 1.3 a je tam opravdu hromada novinek, protože už další dobu teda nevyšla žádná nová verze a vlastně Jeb nebo Mojang na tom docela usilovně pracuje, připravují se hromada změn. Pro mě jedna z největších nebo nejočekávanějších je, že vlastně villageři nebo vesničani, co jsou v Minecraftu, tak s nima půjde obchodovat, objeví se nový bloky, třeba já nevím, jak moc toho rozebírat, ale jsou tam takový half bloky prostě dřevěný a bude víc barev prostě a víc schodů a tak dále. Tohle to jsou určitě pro mě super změny, protože vlastně to přidá další variabilitu do té hry. A na co se docela těším je, že bude nový mod, který se bude jmenovat Adventure, a což bude znamenat, že nebo takhle. Lidi, existuje skupina lidí, kteří vytvářejí adventure mapy. To znamená, že oni udělají nějakou mapu, kde je prostě nějaké dobrodružství, questy a tak dále. A ostatní lidi si tu mapu stáhnou a hrajou jí. A vždycky v těch pravidlech je, že ty lidi, co to hrajou, tak prostě jakoby nesmějí nic rozbíjet, nesmějí nic vyrábět a tak dále. A teď bude nový adventure mod, kde bude přímo prostě ta mapa zamklá, že když to budu hrát, tak nebudu moc prostě vůbec nějak jakoby nic poškozovat, nic toho, jenom prostě dělat klasické věci jako otvírání dveří a tohleto. Takže to je vlastně další velká novinka. Kromě toho samozřejmě hromada vylepšení, hromada bugfixů a takových klasických věcí. Má, to je mečí malá kravička. Má. Má. Tady je růžovej přátelský creepl. Ahoj. A kde můžou naše diváci najít tvoje videa? Já myslím, že na tom není nic složitýho, stačí se otevřít YouTube a napsat tam Minecrafták a ono jim to určitě vypadne. Mikuláši, hrál jsi Far Cry? Hrál jsem Far Cry, jedničku jsem dohrál, mimochodem tam byla taková zajímavost, hrál jsem to z nějaký předrecenzenský verze, takže checkpointy byly od sebe vzdálny asi 10 km a bylo to fakt strašně těžký. A dvojku jsem už jako hrál, nedohrál, no a trojku jsem ještě nehrál. No, já jsem ji ještě taky nehrála a proto jsem si o ní popovídala na E3. Tady je rozhovor. Did I ever tell you the definition of insanity?